Taiwan, Česká republika, J.G. Ho. Další startující Jan Kopčová, Slovensko, Nelly Nichols.
Dalšíma startou z České republiky Vetula Černochová, Zipos Big Investment. Venula Černochové, next one, from Poland, Magdalena Čurašek, Sato Vietalito Týdona. Thank you.
číslo 431. 431, pani Panovič, GP Buena Vista. Pani Ivanovic, Hungary, GP Buena Vista. Další startující Monika Brunová, Česká republika, Penny Jack. Bye.
Další nastartuje Irena Pančošková z České republiky, JGV, JGV Quake. Barbora Pašová, Slovensko, Cindy. Thank you.
Na šestém místě, sixth place, Tereza Žárská, Calm Dusty Enterprise, Česká republika. Místo páté, fifth place, Simona Švajdová, Slovensko, Lucy. Takže mládež pole začne nejdál s 15.